Dneska půjdeme rovnou k věci, která není úplně příjemná. Budeme se bavit o nadměrné vlhkosti v interiérech, která sebou nese samozřejmě problémy zdravotní a tak dále, protože máme doma plíseň. Naštěstí se to už dá celkem sofistikovaně vyřešit a my se dneska podíváme na to, jak. Víte, mě zajímá zejména v našich končinách, jaký jsou ty největší důvody, proč se lidem ve finále tvoří doma plíseň. Tou nejzákladnější příčinou je vlhkost. Ta vlhkost v tom bytě může vznikat dvěma zásadníma způsoby. Jedna je, že máte porušenou nějakou stavební konstrukci a ta druhá věc, kondenzace ty vzdušné vlhkosti v tom interiéru. Samozřejmě k tomu dochází hlavně v těch místnostech, kde ta vlhkost je největší, to znamená prádelny, koupelny, kuchyně a na místech, kde má ta vlhkost možnost kondenzovat. To znamená kolem oken, tam, kde jsou tepelné mosty, na stěnách, které jsou poměrně návětrné a tak dále. Spousta lidí se stejně řekne, no jo, ale vlhkost, jasně, ale já doma prostě větrám, od rána do večera, snažím se, prostě jo. Právě jsem chtěl jenom jako slyšet, jestli jsou nějaký vloženě praktické věci, jak se tomu případně jako co nejvíc vyhnout. Pokud vám říká, že hodně větrá, stejně tam má plíseň, tak si myslím, že vám lže. Ale samozřejmě, pokud máte problém s těma tepelnýma mostama nebo s těma stavebníma konstrukcema, tak to budete muset řešit jinak. A jaký jsou potom ty praktické řešení? Protože se mi zdá, že hromadu z nich člověk jako udělá a stejně se to nevyřeší. Ty lidi dost často používají na odstranění těch plísní zpočátku neřeší nějakým nátěrem, nějakým zateplením, ale první, co mohou, koupí si nějaký prostředek, kterým to postříkají, většinou používají chlornanové prostředky. Jasně. Ono jim to krásně se vybělí, mají pocit, že jsem zlikvidoval plíseň, ale Sůl tam zůstane. ještě daleko víc a vlastně ta plíseň se tam vytvoří daleko rychleji, než by se tam vytvořila, kdybych já ten prostředek nepoužil. Ale vy jste zmínil i zároveň nějaký nátěry ještě taky. Já jsem tady zmínil tu kondenzaci vlhkosti na těch studených stěnách. Ten termoizolační nátěr tomu přinese to, že vlastně zvýší povrchovou teplotu ty dané stěny. A tím pádem posune celý ten rostný bod, čili my zamezíme tomu, aby nám ta zeď vlhla a mohli jsme fungovat déle. Řekněte mi, co v tom nátěru vlastně je, to mě zajímá. Na první dobu bych řekl, že to bude nějaká jako sofistikovaná chemie. Sofistikovaná chemie to není. Jsou to, představte si, skleněné kuličky dutý. Uvnitř těch kuliček je vákuum, akorát ta kulička je opravdu hodně lehoučká, to je skoro jako prach. A vlastně ty kuličky potom, když ten nátěr zaskne, si sednou na sebe a vytvoří takovou formu jakoby polystyrenu. A to je to základní, co v tom termoizolačním nátěru je. Kdyby někoho případně zajímal krok po kroku, jak se připravit na takovýhle druh trošku jinýho malování, jestli byste nám to mohl shrnout. Začínáme tím prvním krokem, který je odstranění ty plísně. Ty odstranění ty plísně vždycky musí být zavlhka, aby jsme nerozšiřovali po místnosti spory. Tím druhým krokem bude chemický odstraňovač plísní. Nedoporučuji chlornanové přípravky, ale přípravky na jiné chemické bázi. Po zaschnutí nanesete penetrační nátěr. Já doporučuji nějaký fungicidní penetrační nátěr, když už to děláme, tak to děláme pořádně. Po zaschnutí toho penetračního nátěru potom 3 vrstvy s nějakou technologickou přestávkou 3-4 hodinky a druhý den můžete stěhovat nábytek zpátky. Tak díky za rozhovor. Máte, děkuju.